si tam služba. Či si to jsou pět? To nás ty běžky pěkně doběhly. Vy byste zasloužili. No, češ s citrónem. A Paralén, jako vždycky při horečce. Paralén snižuje horečku, nedráždí žaludek a pomáhá od bolesti už celá léta. Příště musíš s námi. Nastydnout, jo. Paralén, oblíbená klasika na horečku a bolest.